Jana absolvovala v rámci studia kurzy PR a komunikačních dovedností. V současnosti navštěvuje kurzy fundraisingu a zpěvu. Protože Janu PR a management baví, chtěla by se tím živit. Petr Burda je můj dlouholetý spoluhráč z kapely The Tap Tap. Odehráli jsme spolu spoustu koncertů v Čechách i zahraničí. V projektu Studio navštěvuje kurzy perkusivních nástrojů, tvorbu webových stránek, angličtinu nebo žurnalistiku. A protože je to velký sportovní fanoušek, ale bohužel se sportu sám moc věnovat nemůže, tak se chce stát sportovním redaktorem.